túto pesničku venujem dobrná pre Kalmana a pre celú rodinku Plachetkovcov. Takže pre vás a Furpia. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Oh,
manželom. Tady dcera, 3000, děkujeme. Dcera Žaneta s brachem. Děkujeme. Nela. Syn Kalman so ženou a dětmi. Děkujeme moc. Přivánek, Tuk, Jedový Plahoževan. Zanetka, Estero, děkujeme moc. Švagrová s manželem, s brachem. Vyšla je zrátka Švagrová. A to je Bahožela je v narodinách. Tisíc, 5000, 3000, 4000. 5000, děkujeme bratovi a Švagrové. Děkujeme pekně. Děkujeme, to jsou brachoví. Peterek s Maruškou. Tři tisíce, děkujeme pěkně. Synovec, Lucka, jedna. Děkujeme pěkně Joško s Maruškou. 4000, děkujeme pěkně. Mário, synovec, vyšel 100,
150 eur. Ďakujeme pekne. Radek. Ivetka. Radek so ženou. Synovec. Thank you.
Roman.
Thank you.
Thank you.
Thank you.